Zdravíme vás, milí přátelé, opět u našeho dalšího projektu. Tentokrát se zaměříme na některé šermířské knihy, jejich autory a zmíníme pár hemaklubů a škol šermu v České republice a na Slovensku. Nezaměříme se primárně, jak by se mohlo mylně zdát, na historické manuály, také jinak factbookhy, ale na knihy současné převážně od českých a slovenských autorů, zejména pak na knihy, které jsme četli a některé i studovali. Tyto práce, které nám prošly rukama, jsou velkým odborným přínosem šermířské komunitě. Proto chceme touto formou autorům a badatelům poděkovat a třeba přivést nové zájemce právě k jejich knihám. Prvním jménem na seznamu je kodikolog a šermíř Ondřej Vodička. Ondra šermuje ve škole šermu Die Gladior, která se věnuje scénice, historickým pramenům i sportovní hema. Ondra sám napsal více knih, ale teď budeme mluvit o knize Codex Wallerstein. První knížka, kterou tady máme, tak je analýza, překlad a edice Codexu Wallerstein od Ondry Vodičky. Je to takováhle krásná knížka. Prvních nějakých 60 stran toho je tvořeno úvodem, kde je vymluvou, kde je vysvětleno, co je to vlastně kodikologie, což je něco, co Ondra dělá. Když jsem to slyšel prvně v kontextu s touhletou knížkou, jsou tam nějaký dobový kontexty, nějaký poznámky, proč se zrovna používalo co, jak se s tím vlastně muselo pracovat, aby tady ta knížka mohla vzniknout. A potom už je ten samotný kodex, který je tvořený několika částmi. Je tam boj s dlouhým mečem, je tam boj s tesákem, s nožem, velká část boje bez zbroje, pod tím je německý originál, vedle toho český překlad a nějaké poznámky, proč se používal zrovna tenhle ten pojem, proč se použil jiný pojem. I na tom vidí, že to opravdu musel dát někomu strašnou práci dát dohromady. A není to úplně něco, podle čeho bych se učil šermovat, protože tam chybí nějaký moderní kontext, co kdy používat, ale pokud vás zajímá historie, šerm, to můžu jednoznačně doporučit, výborná knížka. Dalším autorem je Martin Fabián, který dle našeho názoru patří k nejlepším šermířům světa. Martin vede Bratislavský šermířský spolek a napsal 2 velice zásadní knihy o šermu. První se jmenuje Šermmeistera Lichtenauera, kterou napsal s již zmíněným Ondrou Vodičkou, a druhá kniha se jmenuje Šermířská kniha Fabián Fechtbuch. Mám tu 2 další knížky. Napsal je Martin Fabián. První knížka Šermmeistera Lichtenauera napsal Martin Fabián s Ondrou Vodičkou. Ta knížka pojednává o šermu podle mistra Lichtenauera. Knížka se mi moc líbila, trochu jsem se pral se slovenštinou. Jinak mě ta knížka neuvěřitelně posunula vpřed a všem ji doporučuji. Druhá knížka je Šermířská kniha Fabián Fechtbuch, tu napsal Martin Fabián už sám a má 2 části. Druhá část je šerm podle Kichnera, první část je šerm podle Martina Fabiána a moderní praxe dnešní doby, kterou získal na velké množství turnajů a sparingů. Ta knížka je skvělá, obsahuje nádherné kresby a je postavená na vlastní praxi. Obsahuje i část o psychickém pojetí boje a soupeřích. Vřele bych je všem doporučil, podle mě nejlepší knížky, které mám v knihovně. Dalším v pořadí je překladatel a šermíř Petr Matoušek, který vede školu šermu Gildam Gladiatorů. Petr přeložil a vydal více knih. Nejzajímavějším přeložením a graficky zpracovaným dílem je kniha Pauluse Hektora Mayera, velká kniha rytířských dovedností se zaměřením na dlouhý meč, a poté překlady knih Joachima Mayera. Máme tady soubor knih Petra Matouška, jedná se o překlad a dílo šermířského mistra ze 16. století Joachima Mayera. Je to šerm mečem, šerm rapírem a šerm tesákem. Kniha obsahuje na začátku předmluvu autora o životě a díle Joachima Mayera a dál pokračuje samotným Fechtbuchem, kde na jedné straně máme německý originál a na druhé straně překlad autora. Kniha obsahuje dál vyobrazení tzv. Iluminace, kde jsou popsány techniky a jejich jako překlad a interpretace. Knihy se mi moc líbily a vřele můžu doporučit všem. Dalším autorem je doktor přírodních věd a šermířský mistr Pavel Plch, který napsal řadu šermířských skript pro AMU, zejména pak scénický šerm a historický šerm. Od doktora Pavla Plcha máme odbornou práci Historický šerm. Tato práce pokrývá vývoj šermu prakticky od jeho počátků
Pokrývá to včetně vybavení, včetně zbraní i včetně technik. Vše vysvětluje, popisuje do detailů a rozhodně ji doporučuji všem, které šerm zajímá a chtějí se pochopit, z jakého důvodu se ta která technika v tuto chvíli dělá. Další z mnoha autorů je Petr Vytopil, šermířský mistr Paridonu, právník a spisovatel, který se pustil do tvorby několika dílné série knih o šermu. První a zatím jedinou vydanou knihou je Škola šermu dlouhým mečem. Kniha je učebnicí a odhaluje nauku podle pana Vytopila. Další knížka, o které budu mluvit, je Škola šermu dlouhým mečem od Petra Vytopila. Je to vlastně knížka o bojovém šermu, je to hlavně šerm bez ochranných pomůcek, takže v podstatě prospekten. Petr tam vlastně vysvětluje úplně od základu, jak vnímá vzdálenost, tempo, techniky, které se dají dělat, jak je provádět, jak se proti ním bránit. Má to výborně ozdrojovaný, je to příjemné čtení, je tam spousta názorných krásných fotek. Doporučil bych spíš nováčkům asi, lidem, co začínají, právě kvůli tomu, že tam je takový ucelený pohled, jak se asi šerm má dělat a hlavně spoustu zdrojů na další knížky, které si potom můžete přečíst na to zaujalo. Z méně známých autorů pro Hemo komunitu bychom rádi zmínili Čestmíra Čivrného, bývalého trenéra českého šermířského klubu Regal, několikanásobného mistra republiky v šermu a spisovatele. Zaměříme se na knihu Šermu Flaretem, vynikající přehledná kniha, která stručně a přesto jasně vystihuje šerm. Šerm Flaretem Čestmír Čivrný. Kniha je pro začátečníky i pro pokročilé, pomáhá předcházet chybám, trenérům pomáhá vyvarovat se vytvářením chyb svých studentů. Doporučil bych ji všem, kdo se chce dále vzdělávat, i když to není dlouhý meč. Četla se mi kniha celkem dobře, občas byla složitější na pochopení. Jak jsem říkal, doporučil bych ji úplně všem. Další z autorů knih je překladatel, vydavatel a šermířský mistr Ars Dimicatoria Leonid Křížek. Nejznámější z jeho prací je asi trilogie Historie evropských duelů, za kterou obdržel i se spoluautorem Jiřím Kovaříkem hlavní cenu za literaturu faktu. Mistr Leonid napsal i další knihy a napsal poznámky a dodatky do překladu knihy Domenika Angela Škola šermu. Máme tady oceněnou trilogii Historie evropských duelů a šermu od Jiřího Kovaříka a Leonida Křížka, která pokrývá vývoj duelu a šermu již od antiky až po moderní dobu. Kniha obsahuje spoustu ilustrací, v modernější době i fotografií, dozvíme se tam kontext, použité vybavení a vlastně proč duely vznikaly a co se při nich dělo, jaký byly rituály a podobně. Je to velmi poutavé čtení a rozhodně bych ho doporučil všem jako přátelům a fanouškům historického šermu a vůbec historie obecně. Dalším autorem je učitel sebeobrany a šermu Mirek Kuhn, který vede svou školu Fenris Fight School. Mirek Kuhn a kolektiv ve své brožurce Teorie v boji chladnými zbraněmi uvádí na 36 stranách obecně známé informace, spojuje dohromady a na jejich základě dokládá nějaké doporučení k výuce bojových sportů. Je to knížka, která by se možná mohla hodit vyučujícím bojových umění, kteří by chtěli přiblížit se více realitě. Dalším v pořadí je první mistr republiky v kategorii Hema dlouhý meč Kamil Hozák. Kamil je lektor Pardubického spolku šermířského, zkráceně řečeno PSA. Napsal a v malém nákladu vydal knihy Šerm na ruku a Pojednání o šermu. Mám tady 2 knížky od Kamila Hozáka, budu mluvit zatím jenom o tady Šermu na ruku, menšitování České školy šermu, kterou jsem ještě nečetl. Je to v podstatě soupis 4 různých zdrojů z oblasti Čech z let zhruba 1860-1870. Je tam popsáno, proč se vlastně dělal šerm na ruku v první řadě, jsou tam popsané, které věci k tomu potřebujete, jaké ochranné pomůcky, je tam popsané útoky, kryty, jak se mají dělat, samozřejmě s komentářem od Kamila, jsou k tomu jednoduchý, ale docela výsledné ilustrace. Je to trošku těžší na čtení ta knížka, má tam některé pasáže ve staročeštině, v originálech,
Kamilovi to časem začalo trochu ujíždět a taky do toho přeskakuje, ale dá se tím trošku z nohy prokousat. Dokážu si představit, že člověku, který dělá šavly, může tady ta knížka poměrně pomoct tím, co dělá. Autoři Jan Hořejší a Viktor Kliment jsou šermíři z Rotyky, kteří svým studiem, praxí a pílí vytvořili odbornou práci o Fílen. Další z děl, o kterým chceme mluvit, tak je Fílen od Honzy Hořejšího a Viktora Klimenta. Není to úplně knížka, je to spíš projekt práce, má to pár stránek, ale obsahově je to velice široké. V podstatě se jedná o signály, které vnímat při kontaktu čepelí a tedy o tom Fílen. Tuhle práci jsme vybrali proto, že je určitě přínosná v šermířském světě a každému, kdo se o Fílen zajímá a chtěl by se někam posunout. Skvělá práce, kluci. Učitel sebeobrany, spisovatel a překladatel Antonín Novak vydal knihu o rytířství, která je překladem starofrancouzského rukopisu. Další je publikace kniha o rytířství Geoffroy de Charny, překlad Antonína Nováka. Je to životní příběh rytíře Geoffroyho de Charny, který je ve Francii velmi významnou historickou osobností. Dozvíme se tam mnoho středověkých reálí, kontext doby, kdy církev a celkově náboženství ovlivňovalo rytířství a jeho tradice a pravidla. Rozhodně bych knihu doporučil všem, kteří historie zajímá, celkově rytířství, a za mě velmi poutavá a zajímavá kniha. Dalším autorem je spisovatel, redaktor, editor a šermíř Jaroslav Krupka, který napsal zajímavou knihu Český historický šerm. V knížce Český historický šerm Jaroslav Krupka uvádí na příbězích známých šermířů a skupin vývoj českého šermu, ať už historického i scénického, v českých zemích během 20. století. Knížka je psaná velmi poutavě, uvádí tam primárně příběhy těch jednotlivých osobností, doplňuje je výpověďmi lidí, kteří je znali, doplňuje je fotkami z té doby. Musím říct, že mě se četla velmi dobře. Rozhodně ji doporučuji všem, které zajímá vývoj ať už šermu nebo i divadla či filmu v českých zemích. Vybrali jsme z knihovny nějaké knížky, jich podstatně víc. Ty, co jsme vybrali, najdete pod videem, včetně odkazu na web Wiktenauer, kde najdete většinu factbooků. Většina autorů knih, co jsme vybrali, je sama zakladateli některých klubů tady v Čechách. Určitě najdete odkazy na ně dole pod videem, kde si můžete najít svoji nejbližší školu šermu.